Tři vysoké školy, tři různé obory, od herectví přes sociologii k právům, řada seriálů, několik filmů, stáž na úřadu vlády, výuka na lékařské fakultě. I tak může vypadat cesta z divadelního jeviště až do vedení ústavu hematologie a krevní transfuze. Prošla jí Andrea Daňková, která je teď hostem DVTV. Dobrý večer. Dobrý večer. Vyjmenovala jsem řadu profesí a oborů, kterým se věnujete. Kdybyste se měla představit vy sama, co byste si vybrala? Jak byste sama sebe představila? Co jste nejvíc vy? Jednoznačně tajemnice, to znamená člen vedení ústavu hematologie krevní transfuze. Opravdu? Jednoznačně. Čím je to dáno? Není to nuda? A vůbec. Já bych řekla, že z mnoha perspektiv je to větší adrenalin než herectví. A je to naopak velice naplňující a zábavná práce v mnoha aspektech. No a dá se všem vašim činnostem věnovat najednou a úplně? Nebo dneska už opravdu z těch ostatních ustupujete a zůstáváte především tedy srdcem i duší tajemnicí? Ustupuju z toho herectví, protože to byl vlastně začátek té cesty a byť se na ty roky dívám s respektem a s láskou k těm vzpomínkám, tak jsem opravdu zjistila, že to není ten směr, kterým se chci ubírat a teď už se vidím hlavně v tom zdravotnictví. Takže člověk v jednu chvíli začne nutně upřednostňovat tedy jednu tu věc třeba na úkor druhého a musí se nějak rozhodnout. Já si myslím, že když tu práci, jakože já ji dělám opravdu na maximum, na 150%. Každou práci? Ne, to zdravotnictví. Mm-hmm. A obětuju tomu často i večery a víkendy, tak už tam potom prostě není vůbec prostor na ty ostatní věci. A i to maličko na úkor i zdraví, tak jsem se rozhodla, že pokud vím, že ta jedna cesta je dobrá a správná, tak půjdu jenom po ní. A to je zdraví. Takže ani pro vás, jako pro herečku, nebylo jednoduché střídat ty role? Nebo to s tím vůbec nesouvisí? Ze začátku asi ano. Ale čím víc odpovědnosti dostávám, tak já i tu odpovědnost začínám cítit a o to víc se chci soustředit na tu jednu věc. Pro představu, jak vypadá váš diář? Zmateně. Já jsem se na něj dneska koukala, úplně jsem se styděla. Vedle mě seděla kolegyně a vůbec se nevyznala, co jsem tím chtěla říct. A většinou začínám kolem 6 hodiny ráno, 5:30. A když ještě občas hrávám představení divadla, tak končím kolem 2 ráno. Takže je to velká směsice, občas tam mám ty mediky na 3. a 2. lékařské fakultě, kde učím komunikaci. Do toho mám každý den tu nemocnici, náš ústav hematologie a po večerech ještě někdy natáčení, dabing nebo divadlo, ale to už teda omezuju. No a to nevyspání snášíte dobře? Nebo takhle brzké ranní vstávání? Já jsem ranní ptáče, ale musím říct, že teď je mi 29 a když mi bylo 24, tak ty nedospánky se snášely lépe. Bylo to snažší. Co teprve později? Já jsem tomu nikdy nevěřila, ale je to tak. Ano, je to tak, mohu potvrdit. Řekla jste novinkám CZ, perou se ve mně dvě osoby. Racionální a soustředěná, respektující pravidla. A bohem, který vnímá svět jinak než třeba ekonom, umí se nadchnout z maličkostí a taky rychle vychladnout. Jak mezi nimi, mezi těmi dvěma bytostmi hledáte balanc? Asi těma zkušenostma. Se snažím pracovat s oběma těma svýma částma, protože mi vlastně přijde, že když se nad tím zamyslím, tak se hezky doplňují. Že vlastně nikdy není psaný, že se musíte rozhodnout buď být úplně racionální, nebo naopak emocionální. A třeba ta kreativita svým způsobem mi trošku pomáhá v té státní správě. A to nadšení taky. Byť si myslím, že to není vždycky, nevzpomenete si hned na to nadšení, když se mluví o státní správě, tak je to pro ní hrozně důležitý. Mm-hmm. Já jsem to mývala tak dřív, že takovou tu svoji jemnější část jsem si nechávala na noc a vědomě jsem tu analytickou, racionální držela prostě během toho denního vědomí a během té práce, kdy jsem ji potřebovala mít. Takže takhle vy to nemáte a spíše propojujete? Snažím se je propojovat. A jak to děláte? Myslím, že se na to asi ani nesoustředí. Mm-hmm. Prostě to tak samo, osobnosti jsou tak nastavené, že to samo přijde v různých situacích. Nějak intuitivně vycítím na těch jednáních, kdy je lepší být prostě racionální a striktnější a kdy je lepší být jako přátelštější a víc open-minded. A ta jedna neruší druhou v žádných situacích? Prostě nehlásí se o slovo ve chvílích, kdy vy nepotřebujete zrovna? No, někdy možná teďka na tom jevišti už to trošku pokulhává v té racionalitě, že mě to maličko zbržňuje. Že ta racionalita. Že už jako hodně analyticky přemýšlím i nad těma problémy právě v té nemocnici a nesoustředím se tolik. Takže nejvyšší čas udělat krok dozadu.